Malé finále kategorie 7-8. Štěpán Fému, Petr Kotva, Svanta Sajdl, Veronika Žáčková, Sebastian Pňovský, Lukáš Maječek, Matěj Sokol a Alan Pětilký. A kdo tam bude do čela? Je to startovní číslo 940, Petr Kotva z Benátek. A za ním, kdo tam vyjede? Je to 133, Lukáš Mareček, tu fír tým. Tam bude pěkný souboj o jedničku a Mareček už je na jedničce. Cílová rovinka. A vypadá to, že pro celkovou devítku si dneska jede Luky Mareček z tu fír týmu.